Ahoj, zdravím všechny. Dneska jsem zvolila tenhle topík, ale nechci si dávat pod prsenku a proto mám výhodu Lifties, takže dneska vám ukážu, jak to funguje a co je tomu potřeba. Aby Lifties držely tak, jak mají, je důležité před aplikací nepoužívat žádné tělové krémy, parfémy, kosmetiku. Pod pásky volím ochranu bradavek, textilní anebo silikonové. Já volím raději silikonové, které vám vydrží více než 25 použití. Před aplikací je důležité se pásky naměřit a nastříhat. Je důležité, aby páska začínala alespoň 2 prsty pod prsem. Já už mám po aplikaci první strany, takhle to vypadá. Je důležité, když si aplikujete, abyste to pořádně zahladili a zahřáli, aby to drželo. A za chvilku vám ukážu, jak to vypadá na druhé straně aplikace. Toto je finální lepení, jak to vypadá. Pokud chcete mít větší push-up efekt, můžete zkusit tady ten typ vázání. U volnějších topíků doporučujeme použít oboustranné lepící pásky. Tyto pásky zabrání rozevření oděvu. Páska se skládá ze 3 částí, přední strana a pak ze zadu jsou 2 křidelka. Jako první jsem odlepila zadní stranu, kterou momentálně aplikuju přímo na tu pásku. Křidelka odlepuji ze středu, první část, druhá část. Než si tam dám textil, tak zvolím ještě další pásku. Opět dávám na Lifties pásky. Ze středu odlepím první část křidelka. Nyní druhou část křidelka a můžu aplikovat textil. Tak tohle je můj finální look, já jsem spokojená a můžu vyrazit. Tak příště zase.